Čau, já jsem Dom, vítám tě u dalšího Sneaker Talku. Tentokrát si nás pozvali, nebo my jsme si pozvali k ním domů. Zbyňka a Liu. Liu můžete znát od nás v e-shopu, natáčí s náma videa plus se stará o socials. Zbyňka můžete znát z videomagazínu The Mac plus ještě se stará o The Mac Market. A my se koukneme na jejich společnou sbírku. Tak já bych asi začala hned od vrchu. To má pláce boba, koukám. Klidně. Couple goals. Klidně, no. Za mě je to asi release roka, čo se týká zpracování a celkovo asi designu. I když možná by se mi to bylo teda ještě s těmi satinmi, čo mám, ale, ale celkovo. Proč jste chytili na Nike nebo jste pro... Ne, já jsem jedny chytnul na refu v Anglii, One Block Down, myslím, že to bylo. Ale já jsem je koupil od kamaráda za rysel. Ale za dost příjemné, ještě když to bylo hned po releaseu. A vlastně já jsem je chtěl hlavně z důvodu, že Round 2, Sean Waterspoon, dělám to stejný. On dělá to jako nejlíp na světě a jsou to jeho tenisky, který se docela povedly, takže. To jste vlastně na motivy toho dělali pak i merch, marketu a tak dále. Jo, dělali jsme k tomu jako tričko vlastně s boxovým v barvách té boty, aby se to dal, aby se byl ladák prostě. Ale řekněte mi, kdo má větší sbírku, kdo má víc párů? Já. O kolik? To fakt nemám, ale jako o pár kuskov, jakože není tam velký rozdíl. Mám jich celkovo nějakých do 120 asi a já mám nějakou větší polku. No, 65 ku 55 něco. Je to větší sneakerhead. Okay. Tak já jdem na další. Já si tady dám Air Max jedničky, které jsou pro mě asi nejpohodlnější Air Maxy ze všech, nosím je fakt teďkom v létě furt. Zrovna tady ta OG barva, nebo vlastně všechny Air Maxy mám v OG barvách, takže to nebudu ani říkat, ale tady ty jsou vlastně asi za mě nejhezčí, dá se teda ke všemu a je to taková ikona, no. A na tebe nějak ten celkovej, když to řeknu, tak jakoby tvůj osobní hype vůči Air Maxu nebyl úplně od začátku, jsi dřív úplně nenosil tolik Air Maxy a spíš dokážeš si třeba spomenout, kdy to bylo a kvůli čemu, jestli... Kdy mě to chytlo? Jako pamatuju si, jako první moje tenisky byly zrovna Air Max jedničky, ještě z ikoniku na nároce, tak to jsem měl Air Max jedničky ACG, který měl jenom tady takhle logo a byly barevně dost podobný, jenom byly hodně modrý, měly tady a tady měly světlo a tmavě modrou a měly takový neonový tkaničky. Tak to bylo poprvé, kdy jsem jako viděl Air Maxy, ale kdy mě to chytlo znova, podle mě tak rok a půl zpátky, když na to začalo cílit Nike a začali to dost nosit influencery, tak mě to chytlo taky. A zjistil jsem, že je to vlastně asi i nejpohodlnější na nošení takhle na daily, že ta bublina mi fakt sedí. To já mám vlastně taky Air Max jedničky, které mám celkom ráda. To je vlastně z minulého roka z Air Max Day mám vlastně oboje. Tím, že jako tiež som úplne nebola predtým na Air Max jedničky, ale získali si ma strašne to spracovaním, pretože tie detaily a všechno je úplne, úplne skvelé. A vlastne celkovo ma bavia od Nike asi jedničky, ako Air Force jedničky, Air Max jedničky, Jordan jedničky, ktorých mám teda asi najviac, ale k tomu sa ešte dostaneme. Sú třeba kýkovsky, ktorých si vzájemne závidíte? Co jakoby je protějšek má a druhý ne? Do nedávna som mu závidela Chicago, ale ty sa mi podarilo zohnať. Ještě starší. Toto jsou vlastně 2015. No, a já mám 1994. Co se mi podarilo teraz zohnať, alebo teda tu na Sean Waterspoon sdílal na story nějaký resell store alebo někoho z Japonska. A vlastně tam mali v mojej size, skoro nenosené na insole, dokonce keby to Nike Air logo ještě skoro nezošúchané. Iba jediný problém je, že teda sú starší než ja a pravdepodobne teda boli niekde v nejakom sklepe alebo v pivnici a sú teda také ako zatuchlé. Hodne smrdí. Tak už mám asi týždeň toto, ale vlastne po prvej noci, čo som to tam dala, tak som ako očakávala, že proste bude tá bota ako voniať aspoň o trošku viacej a keď som to ovoniala, tak som zistila, že nie, že by tá bota voniala, ale táto vec smrdila jak tá bota. Takže máš smrdla po bombu. Ale už je to lepšie, ale už je to mnohem lepšie. Ale ešte, jak to budem nosiť. Vodolej bral asi tyhle dvě tenisky Black Toes čistě, protože mi chybí OG barev a tady to je podle mě nejpovedenější teniska z top 10, první ty Zoom Fly, transparentní barvou, který vlastně rok na to se chytnul trend tady toho, těch React Elementu 87, který díky tomu transparentnímu měl extrémní boom, protože lidi chtějí zase nosit v nějakou Sox Game a tady ty věci a tady to vlastně bylo ještě předtím.
Ty jsou jako moje jedných nejoblíbenějších bod a nosím jich asi nejvíc, protože jsou fakt extra ultra pohodlné a designem mě baví a jsou jednoduché a hodí se skoro k všetkému. Lea, tady už jsou nejstarší pár, jakoby ukázala, co je tvůj nejstarší pár, který máš, který je datově nejstarší. Tady jsou Air Force z 2010, což je žlutou sol. Ale já mám rád, já nevím, já čekám, až budou ještě víc žlutý, mě se to fakt líbí. Ještě pořád, normálně. Ty vole, jakoby jo, vypadají trošku nošený, ne? Ale jako teď jestli... Ne, moc ne, už jsem neměl na sobě tak rok, už mám, ještě mám další dva páry, které jako vypadají dost podobně, ale tady ty jsou takový, že si je tady nechám mezi ostatními a čekám, jak budou vypadat třeba za pět. A potom možná ty Supreme, ne? Jo, a potom 2012. Supreme Air Force vlastně mám černý, který jsem si sehnal na Grailed, myslím, nebo někde tak, a olivový, který mi dal vlastně, mám od Nobodyho, který se jich zbavoval po nějakých x roků, co je nenosil. Tak mám takhle dva, ještě mi chybí kamo, kdo má kamo v US 10, tak prosím. Hele, vy jste spolu třeba tak rok a teď třeba rok. Dokážete si uvědomit, jestli jste třeba navzájem se trošku ovlivnili, co se týká těch tenisek, nebo celkově i tak stylu třeba oblíkání, nebo tak? Určitě do jisté míry, ano. Ona se, ano. Jakoby Lianka dřív nosila spíš to, co je dole. A měla kdyby... nějaký základ jedniček, dost velký, větší než já. No. Začala teďka dost Air Maxovat, co myslím, a celkově začít nosit Air Force víc. No. Určitě Nike tento rok predbehlo za mě, už aj vlastně minulý rok Adidas. Jak to bylo předtím, NMDčka a tak dále. Hlavně do práce jsem nosila NMDčka, takže jsem mala moc rada Boost, no vlastně obidva je Datamoše. Tieto kámo olivové, které byly jedny z prvých vlastně primitových NMDčok, čo vyšly. A dokonce moje prvé boty v Fučapu. A... No. A já asi od Adidasu jediný, co mám, tak jsou tady jedničkový Ultra Boosty OG, který jsem kupoval ještě snad v 50. Mě scháněl LAM nebo něco takového a bylo to nějak, když to začínalo, pak když mě na sebe vest, tak samozřejmě se mi to líbilo. Mm-hmm. Bral jsem je a nějak potom lidi začali zjišťovat, že jenom ty jedničkový jsou hezký a ty další už byly čím dál tím jsou lepší. Mě vlastně v Česku i ty jedničkový končily v outletech, což bylo celkem crazy, protože všude po světě byly jinak vyprodaný. Tak tohle je vlastně má jediný 3 stripes, který jsou aspoň fakt pohodlný a líbí se mi i teď, ale další asi nepotřebuji. My jsme minule byli u Homera a s ním jsem se bavil vlastně o mismatchování tenisek, že neřeknu první, ale byl jeden z prvních těch viditelnějších lidí, který to nosila, ale ty si to taky celkem nosila. Jo. Už tě to přestalo bavit kvůli tomu, že to nosilo hodně lidí, nebo taky, jsi neměla taky nějaký... určitě mi to nějak pokazilo a dokonce tu máme i... Pohodě. Tato autentika ještě deadstocková, protože jsem vlastně tu druhou nosila z jednou a hentu ne. Ale už to nosím o hodně méně, no. Už to víc lidí začalo nosit, už mě to tak nějak... No, já na mismečování úplně nejsem, ale když už něco, tak mám asi tohle, což si hodně lidí myslí, že mám smíchaný dvě boty. Ale jsou to vlastně 97 BW Skepty. Je tam vlastně 97 sol, teda vršek je z BW a je to, ty barvy jsou vlastně kvůli Paříži vo Francii, že to je vlastně červená, modrá, bílá jako vlajka barvy Francie. Líbí se ti třeba i ty první? Hele, líbí se mi dost tyhle a teď čekám, ty první mě nějak neoslovili tolik. Celkově 97 jako sol je super, ale ten vršek mi moc nesedí na noze, potřebuje většinou od půl čísla i větší, že jsou dost úzký. A teď čekám, až budou vycházet ty Skepty Deluxe, ty se mi dost líbí a žádný nemám, tak to bylo další Air Maxy, jako to byl mý kus od nich. Že to vidím dost Air Forceů, máte i Swooshpack, který vlastně je celkem, když řeknu, rare, protože v Čechách úplně tolik lidí je nemělo, nestihlo je. Já jsem měl vlastně štěstí, že jsem nějak s klukama z marketu jsme věděli, kde budou release v Evropě a nabrali jsme jich fakt hodně, takže oba jsme měli za retail vlastně a jsou to Air Force je skvělá bota, kterou dáš ke všemu a s tím, že si tam můžeš vlastně dát svůj barvy, jaký chceš, aby se ti to třeba sedělo k outfitu a něco takového. Je to takový dobrý detail. Tady vlastně máte i ty svůj čapu, co jste se dělali vlastní, Lea, že jo? Ano, přesně tak. To je to nosí oba. Vypadá docela, jak jsi na to dala ten reel, co byste takhle fakt jenom. Já to tak, vypadá to jak normální svůj pack. Já jsem si říkal, že to. Pak z Air Force je možná ještě zajímavý tohle, což jsou první akronymy ještě se starou Naronovou podrážkou. Dominik je měl taky, pak by měl za bílý. Chyba. Ty bílý jsou taky super, ale tady ty
už je na tom vidět ten semiš, byl jediný semišový a to na tom dost časem vidět, že to je takový jako odrbaný, už to není úplně černý, spíš takový tmavě šedivý, nevím. No to máš ještě dobrý, že zdi nebo barvil ten zip. No je taky takový tmavý, prostě nedá se to vyčistit úplně dokonale. Šedivý, takže. No, tamhle vidím třeba ještě 4 Levi's. No ty se klidně taky můžem podívat, no. Ale ještě vlastně nemám s tím moc nějakou zatím story ani nic, protože mám furt v deadstocku, čekám na podzem, nenosím 4 přes léto, je mi v tom vedro. A hodně těžko se fituju, si myslím, no, tím, že jsou denimové. Ke kraťasům mi to taky moc úplně nesedí, radši k tomu mám kalhoty k nějakým jako high tops a no uvidíme, jak se mi bylo líbit. Radši, jako hodně lidí se na tom dělalo customizru na těch Levi'skách, dělali jsme to dokonce s marketem, že jsme dělali oranžový, což bych si asi úplně já neudělal, ale třeba bych se nějak jako trošku víc rozebal ten denim. Ty jsi říkal, že jsi chtěl olivový. Museli být dost ty Travisy 4, které vlastně nevyšly, tak ta barva je super na 4, ale jestli to budu dělat z těchto, to fakt nevím, jsem na to takovej posera asi. Ještě, když jsem mluvil o akronymách, tamhle vidím, že Lia má taky akronymy, který nejsou úplně moc vidění v Česku, nebo moc lidí je nemělo. A byla jsem moc ráda, že se mi jich podarilo kopnout vlastně na jednom talianskom obchodě. A pak, když mi přišli, tak jsem zjistila, že se šíleně těžko fituju, jak mám jako kratší nohy a jak prostě se to nehodí ku všetkým nohaviciám, ale vytěhne mi hrát za čas a jsem celkom ráda, že jich mám, ale není to zrovna moje nejvůbenější bota. Jedný z čeho mám nejradši teda okrem těch čikák jsou teda tyto satíny, shutterback boardy. Samozřejmě bych som viacej mala ty původné rada, ale jsou skvělé jakoby zpracovaní, mají celý ten svůj vyšitý, takisto toto logo je celé vyšité a jsou extrémně pohodlné. Nikdy bych nebyla povedala, že budou jedničky tak pohodlné, ale tím, že mají jakoby saténový aj vnitřek, tak keď chodím, tak to jakoby bez hladkal nějaký obláček. Je to fakt skvělé. To já z jedniček, jakože Chicago jsou asi prostě jedny z nejhezčích. Mám to z roku 2015 docela dost beatnutý, nesehnal jsem ani nový teda. Měl jsem celkem za dost dobrý deal. Jo, tradenul jsem je za Gold Top 3 vlastně, takže to byla bota, která se úplně nechytla hypu a já jsem měl hned po releaseu a lidi to chtěli tradenout. Dobrý deal. Pak tady ještě, co mě baví, jsou Brady z 2013, ty jsem dostal k narozeninám od kamaráda Miguela, za to velký shoutout, protože mi chyběly. A vlastně nejoblíbenější jedničky, co mám, jsou Royale, jsou taky nejvíc beatnutý, ta barva mě bavila vždycky, čekal jsem na restock, nechtěl jsem je za ně dávat hodně, konečně mám, už vypadají zase, že jsou tak 4 roky starý, ale... To mě právě mrzí, že při těch GSkách většinou jakoby ta kvalita těch jedniček prostě hodně špatná, například při top trojkách to je prostě tako, že úplně příšerná, ale překvapilo mě, že jim strašně stoupá cena teda. Top trojky vyrostou rané. Co jsem vůbec nečekala. Ale skvěle zpracované jsou třeba Breadtoes. Tam tako, že je skvělá, takisto Shadows. Okay. Ale když vidím, že máte celkem dost tenisek i stejných, jaký máte třeba názor na to, když pár matchuje tenisky a například třeba i outfit k tomu? Nikdy jsme to nerobili teda. Ani jako, tenisky třeba? Tenisky jako bychom měli občas stejný, ale ne na schvál. Je to takový, že se občas třeba sejdeme, že protože oba dva vstáváme jinak, já moc nevím, kdy ona odchází a obráceně, takže občas se pak sejdeme, že jsme oba dva vyšli ve stejném, ale záměrně to neděláme. A ani nemáme úplně stejný styl oblíkání, takže si myslím, že jako stejně oblečený ven nevyjdeme. Ale třeba když to vidíte na Instagramu, občas, jako dá se říct, že se občas se vám to líbí, anebo je to spíš cringe pro vás? Jako na fotku to může vypadat dobře, ale spíše to asi cringe, když to děláš záměrně a chceš, hele, ty máš žlutý trička, se z modrý a oba dva waterspoony a pak dáme fotku tam a plotu. Nevím, je to takový. Co je pro vás takový grill, něco, co vám chybí ve sbírce, máte to vyhlídnutýho, nehledě na cenu, prostě něco, co byste chtěli mít jednou potníků? Já bych som určitě chtěla rozširovat ještě jakýby svůj základní jedniček a chybají mi určitě Alejlička a SBBčka, jedny i druhé, takže to jsou asi za mě taky nejvíc. Já kdybych řeknu teda 3 z jedniček, první backboardy, ale nejsem z toho nějaký, že bych je nutně potřeboval, chtěl jsem mi za to dávat těch 15-20 tisíc, když to přijde, tak to přijde. Potom z Air Forceu vlastně mi chybí ten camo pack, tak to můžeme brát, teda ten camo do packu, tak to můžeme brát jako grail. A potom asi jediná nějaká jako extrémně hypelá bota, co bych chtěl z toho segmentu, tak jsou ty bílý Complex Kono Air Force jedničky Off-White, co dropovali minulý rok tam, tak ty jsou fakt hezký s tím stříbrným svůšem, jak pak byly černý Mama, Murino, Mozart Art. Tak ty, ale ty mají taky cenovku kolem $15, takže já nejsem nějaký, že bych potřeboval Air Magi a Off-White Journey a tak. A samozřejmě se mi to líbí, ale zrovna tady ty 3 boty jsou teď, co bych tak chtěl nejvíc. Bylo by to na poličku, tak Air Magi. Tak.
Děkujeme Zbyňkovi Alie, že si nás pozvali domů a přijeli Sinkrtalku. Určitě sledujte na Instagramu, už na začátku určitě byly jmenovky, ale i v popisku budete mít odkazy na jejich Instagramy a uvidíme se příště. Čauky.